A ta opoziční politika, a teď se vracím k Andreji Babišovi. Opoziční politika, já to vím dobře, protože jsme byli teď 4 roky v opozici, tak je o tom, že naši klíčoví lídři, naši předsedové, předseda klubu, předseda strany, klíčoví stínoví ministři, tak se schází se svými protějšky a snaží se vyjednat maximum z toho svého opozičního programu. A tohle je něco, co dělají někteří kolegové, řekněme, na té úrovni řadových poslanců z ANO. Méně to dělá paní kolegyně Schillerová a Andrej Babiš to nedělá vůbec. On se vůbec nesnaží prosadit svůj politický program, že v opozici, a jenom to dělá prostřednictvím těch vystoupení, ale skutečně, když chci prosadit nějaký program. A my jako Piráti, když jsme byli v opozici, tak jsme se scházeli s Adamem Vojtěchem, s řadou dalších lidí, s Andrejem Babišem, diskutovali jsme o rozpočtu, diskutovali jsme o pandemických opatřeních, když skutečně byla ta krize. Přispěli jsme. Ale tady je to opravdu jenom rétorika a to je něco, co mě jako chybí. Já bych si přál, aby i kolegové z hnutí ANO to s náma řešili jako standardní opozici. Nejenom za tím pultíkem, to je hezké, tam si popovídáme, ty názory tam zazní, je to v pořádku, ale aby tam byla i ta reálná politika, ta reálná snaha prosadit svůj program v politických jednáních.